Ještě před několika lety driftoval po závodních okruzích, dnes doslova hýbe českou politikou. Filip Turek, automobilový závodník, influencer a politik. Jehož jméno vyvolává silné emoce. Pro jedny je hlasem motoristů a odpůrcem evropských regulací, pro druhé symbolem kontroverze a politického extremismu. Jak se z muže za volantem stal jedním z nejvíce polarizujících lidí v České republice? A kde se jeho příběh zlomil? Na to se podíváme v dnešním videu. Filip Turek se narodil v roce 1985 v Praze. Vyrůstal v rodinném prostředí, které mu poskytovalo zázemí, zároveň ale však nijak neformovalo směrem k politice či veřejnému životu. O jeho rodičích se ve veřejném prostoru příliš nemluví. Ani on sám je do své mediální prezentace výrazně nezatahuje. Až tedy na jeden skandál, o kterém si možná později ve videu něco řekneme. Po střední škole se Turek vydal na vysokou školu, kde studoval obchodní právo a mezinárodní vztahy. Zatímco jeho vrstevníci často hledali klasické zaměstnání, Filip se rozhodl pro cestu kombinující podnikání, investice a vlastní projekty. Své zájmy postupně spojil s vášní pro auta. Začal sbírat veterány, organizovat automobilové akce a budovat image ve světě motorismu. Paralelně se věnoval online aktivitám a influencerství, kde monetizoval svou znalost aut a osobitý styl. Tento mix podnikání, sběratelství a mediální prezentace mu umožnil vybudovat významný majetek, který z něj postupně udělal nejen prominentní postavu motoristického světa, ale i člověka, jehož jméno začalo přitahovat pozornost médií i politiky. No, přimělo mě k tomu to, že se ta politika začíná chovat tak, že se dotýká nás všech a já osobně mám třeba plnou garáž sbírkových aut, která si nemohu běžně úplně natankovat a mám pocit, že v rámci jako Green Dealu a migračního paktu a všech těch věcí, co se dějou poslední dobou, tak už je povinnost člověka, pokud má jenom trošičku možnost do politiky vstoupit nebo do ní nějak zasáhnout, tak dělat všechno pro to, aby se ty věci začaly nějakým způsobem otáčet. S influencera politikem. Tak by se dal popsat poměrně rychlý zvrat událostí, které předcházely vstupu Filipa Turka do politického světa. Turek se spojil s poměrně novým hnutím Motoristé sobě, kteří šli do eurovoleb společně s hnutím Přísaha Roberta Šlachty. Hesla byla prostá: konec Green Dealu, záchrana průmyslu a svoboda jedince. Turek šel do eurovoleb jako velký odpůrce Evropské unie. Věří, že jednotlivé členské státy a především Česká republika by měly mít právo rozhodovat o svých záležitostech. Už od začátku kampaně si přes svoje sociální sítě získával velké počty podporovatelů a není třeba se tomu divit. Byl mladý, nový politik bez větších skandálů a zkušeností. Pozornost si také získával účinkováním v podcastech Vox TV, kde se často názorově shodoval s jinými slavnými lidmi, jako například šéfkuchař a podnikatel Zdeněk Polorajch nebo úspěšný herní vývojář Dan Vávra. O pozornost mladých voličů bojoval se svou nejspíš největší rivalkou, a to se samotnou kandidátkou na prezidenta Danuší Nerudovou. No jen uznejte, debaty mezi nimi byly někdy až komické. Tohle prostě není standard vysmívat se duševně nemocným, nazývat prostě ženy, urážet jiné názory, jako vy máte zřejmě nějakou obsesi pohlavím. Názorové střety byly mezi nimi velké a Turek dokonce v jednom z podcastů o Nerudové řekl, že je kvalitně blbá. Tady se musím omluvit, při střihu jsem udělal chybu, bylo to řečeno na Twitteru. Filip Turek se s velkou podporou účastnil také eurodebat s hlavními kandidáty na poslance ze všech stran a nejvíce se neshodoval právě s Nerudovou za hnutí STAN, či s dalšími tehdejšími kandidáty vládních stran, jako ODS, TOP 09 a především Piráty. Eurovolby nakonec rozhodly preferenční hlasy, tedy hlasy voličů, kteří zakroužkovali jednoho nebo více kandidátů a nehlasovali pro celou stranu. Na preferenční hlasy nakonec vyhrála Klára Dostálová za hnutí ANO s více než 170 000 hlasy. Druhé místo však obsadil zcela očekávaně Filip Turek s více než 150 000 preferenčních hlasů. Danuše Nerudová získala pouze necelých 60 000 hlasů, i tak se však do europarlamentu dostala. Po nástupu do funkce europoslance se společně s europoslankyní Nikolou Bartůšek přidal k frakci Patriots for Europe,
nového a kontroverzního uskupení, které prosazuje konec diktátu z Bruselu, úplné zrušení Green Dealu, což je nemožné, a také omezení migrace. Právě tehdy začal být Turek pro veřejnost kontroverzní, populistický a proruský. Patrně kvůli tomu, že ve většině hlasování hlasoval stejně jako komunistka Kateřina Konečná, ale tak. Krátce po eurovolbách však nastal šok. Hnutí Motoristé sobě, kde byl Turek zvolen čestným prezidentem, se rozhodl jít do voleb do České poslanecké sněmovny. Kandidátku vedl předseda hnutí Petr Macinka po boku právě s Filipem Turkem. V případě zvolení by tak Turkovi automaticky zanikal mandát europoslance a stal by se poslancem České poslanecké sněmovny. Na veřejnost však v této době začaly prosakovat první skandály. Na internetu začala kolovat jeho fotka, kde sedí na židli a kolem něj jsou různé historické artefakty a mimo jiné i například dýka s hákovým křížem. Později se také začala šířit fotografie, kde Filip Turek mává rukou z auta a až nápadně to připomíná nacistický pozdrav neboli hajlování. Turek spojení s nacismem odmítá a nadále opakuje, že jde o historický artefakt po jeho otci a že fotka, kde v úvozovkách hajluje, je vytržená z kontextu a že pouze mával. Na veřejnost také unikla kauza z jeho minulosti, kde se jeho ex-přítelkyně zmiňuje o údajném domácím fyzickém i verbálním násilí. Filip Turek čelí vážnému obvinění. Jeho bývalá partnerka na něj podala trestní oznámení kvůli znásilnění a týrání z doby před 15 až 20 lety. Filip Turek vše odmítá a tvrdí, že jde o cílený útok před volbami. Patrně největší skandál však přišel až blížícími se parlamentními volbami. Unikly starší statusy a komentáře Filipa Turka, kde se nevyhýbá antisemitismu, násilí, rasismu a jinému zcela nevhodnému chování. Turek ale vše popírá. Nejdříve řekl, že statusy jsou vymyšlené a po odhalení člověka, který komentáře odhalil, kdysi Turkův přítel a redaktor z deníku N, pak svůj příběh změnil a uvádí, že statusy nepsal on a že prý se občas stane, že nechá kolovat svůj telefon v hospodě a tudíž statusy a komentáře nepsal on. Policie se tímto případem zabývá, ale zatím bez nějakých větších výsledků. Volby do poslanecké sněmovny nakonec vyhrálo hnutí ANO, které získalo více než 33% hlasů a vytvořilo koalici s hnutí SPD, které získalo necelých 8% a také právě s Motoristy sobě, který získali necelých 7% hlasů. Vznikla tak reálná šance, že nejviditelnější osobnost Motoristů sobě, Filip Turek, zasedne do křesla jednoho z ministerstev. Do toho se ale vložil prezident republiky Petr Pavel. Ten reagoval na všechny Turkovy skandály a sdělil premiérovi Andreji Babišovi, že Turka nejmenuje. Turek se tak měl s prezidentem potkat na Hradě, omluvil se však ze zdravotních důvodů a tak se schůzka musela přesunout na jiný termín. Schůzka se však nakonec uskutečnila jindy a Filip Turek tak s prezidentem dlouho jednal o převzetí ministerstva životního prostředí, i když měl být původně ministrem zahraničí. Obě ministerstva zatím dočasně vede lídr Motoristů sobě Petr Macinka a Filip Turek zatím tak na jmenování čeká, protože se prezident vyjádřil, že Turkovi argumenty ohledně jeho kauz ho zatím nepřesvědčili. Filip Turek se tak vzdal pozice europoslance, aby byl pouze řadovým poslancem parlamentu České republiky. A co si o to myslíte vy? Bude Filip Turek ministrem? Nebo po celé 4 roky bude pouze poslancem a pak jeho politická hvězda zcela zhasne? A co si o něm vlastně myslíte vy? Napište mi dolů do komentářů váš názor. Budu rád, když dáte odběr tomuto kanálu a u dalšího videa vás všechny opět rád uvidím. Mějte se hezky a na viděnou.